pozemská přitažlivost, ale já se k dětem dostanu. První dojem je ten hlavní. Na mě záleží ze všeho nejvíc. Ahoj, děti! Ahojky! Oh, čau, jak se máte? Jednoduše, upřímně. Je to ta nejdůležitější chvíle v mém životě. Leďte! Kartografické brko! Tajemný artefakt, který kreslí mapy vedoucí k největším pokladům světa. Jsi tady. Představte si hromadu peněz, riskantní dobrodružství, nekonečnou moudrost a nevýslovná tajemství světa doslova u vašeho nosu. Mě si přesvědčil! Tohle může být ta nejdůležitější chvíle našich dobrodružných životů. Čauky, lidičky, jsem zpátky doma. Oh, ne, takhle jsem začít nechtěla. Pardon, bylo to hrozný. Můžu ještě jednou? Ahoj, strejdo skrblíku. Čerovou nic nezastaví. Jsi to ty, jsi to vážně ty. To snad není pravda. Já zírám. Stojíš tady. Myslel jsem, že jsi... Mrtvá? Ještě ne. Kde jsi? Na měsíci. Ty jsi byla na měsíci? Já měsíc propátral. Ne, dost dobře. Byli tam lunáci a mimozemšťani a já musela opravit kopí pomocí zubu. Nezvyšuj na mě hlas, ty praštěná pilotko. Chyběla mi ta tvoje skrblíkovská natura. Následek nehody. Z části rakety. Skvělé. S nohou či bez si přesně ta žena jako před 10 lety. A teď z cesty, staříku. Kde jsou moji... Kdo je ten kyborg? To je... Určitě ne. Kluci, to je nejspíš vaše máma. Kulíku, Dulíku, Bubíku, to je Della Kačerová. Jsem napůl robot, já to věděl! Počkat, Kulík, Dulík a Bubík? Ne, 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 měli se jmenovat Tryskáč, Turbo a Rebel. Já jsem mohl být Turbo? Říkala jsem to Donaldovi, navíc jsem to napsala, kdyby mu nikdo nerozuměl. Já jsem mohl být Turbo? Ahoj, Kulík, lomeno Tryskáč. Jak jsi přežila v pustině? Zvládla si naší přitažlivost? Provedla si na té noze nějaký úpravy? Díky odhodlání dostat se zpátky k vám, ano i ne. Pravidlo 42 mladých svišťů. Postav věci na poprvé a nebudou třeba úpravy. Ty jsi fakt moje máma. Pojď sem, Rebele. Ne, já na tohle neskočím. Tohle je určitě trik, nebo kouzlo magiky, nebo paralelní vesmír, nebo... Mami!